Vítám vás u televizních obrazovek. Jsme tu s pravidelnou pozvánkou na kulturní a společenské akce konané v Tachově a okolí. V dnešní pozvánce vás chceme seznámit s programem historických slavností. Historické slavnosti 2014 a neb pouť za pravdou. 600 let, co Jan Hus Tachovem do Kostnice šel. Slavnosti začínají v pátek 15. srpna. Na náměstí ten den zahraje k tanci a poslechu skupina Los Pavlinos od 20 hodin. V sobotu 16. srpna se můžete těšit od 10 hodin na bohatý program na náměstí Republiky. V tu dobu bude také zahájen i historický jarmark kolem kostela. Celý program bude moderovat Tereza a Karel Wagnerovi. V dopoledních hodinách vystoupí postupně na pódiu Dechový orchestr Mladý z Tachova, Dudáci z Českého lesa, Srdcové eso, Tachovští komedianti, Divadelní sponek Bernau, Vietnams, Zlatý grál a skupina Piková dáma. Historický průvod samozřejmě nebude chybět. Poté se na pódiu vystřídají od 17 hodin Wagner Family, Petr Jablonský, Děda Mládek Illegal Band, disco DJ Vládi Drtiny a Třešnička na dortu bude opět Ohňostroj. Nedělní program začíná v 10 hodin dětským programem agentury Abel. Poté vystoupí legenda Stanislav Hložek a na závěr Patrola Šlapeto. Dobrá zpráva pro diváky je, že letošní slavnosti budou bez vstupného. V době slavností budou také komentované prohlídky v dobových kostýmech v naší jízdárně během celé soboty i neděle. Každý rok máme k dispozici spoustu kostýmů z Krumlova a tak bychom byli rádi, kdybyste se s námi vydali na průvod městem. Kostýmy budou k zapůjčení v den slavností a kdo bude mít zájem, může si kostým přijít vyzkoušet v týdnu před slavnostmi. Veškeré informace vám rád podá kterýkoliv pracovník městského kulturního střediska. Nyní bych se ráda zmínila o promítání v jízdárně. V neděli 1. srpna promítáme v kinokavárně komedii Bez kalhot. Ve svém filmu režisér Steven Soderbergh otevírá dveře do světa mužských stripérů. Film je inspirován zkušenostmi Channinga Tatuma z dob, kdy pracoval jako stripter a o své herecké kariéře pouze snil. Promítáme od 21 hodiny. Autobus do světců pojede v 8:30 z autobusového nádraží a druhá zastávka je v parku. Do jízdárny můžete také v neděli 3. srpna na čtvrtý koncert z cyklu Dveře jízdárny do Kořán. Tentokrát na pódiu vystoupí tři tenoři. Josef Brinzák, Juraj Nociar a Miloš Kut za klavírního doprovodu Marie Ellen Bachové. Autobus pojede z autobusové nádraží v 14:30 a další zastávka bude v parku. Začátek koncertu je v 15 hodin. Vstupenky na promítání i koncert můžete již nyní zakoupit v informačním centru na náměstí nebo v den konání na místě. To je pro dnešní vysílání všechno. Přeji vám krásný slunečný týden a brzy se těším na shledanou.